Pan minister Rath byl předem varován. Pan minister Rath byl předem varován. Vy jste zbabělec. Vy jste zbabělec. Já jsem internista. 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 Pod vlivem nějaké návykové látky. Kterému slušný člověk nemůže věřit ani dnešní datum. Trochu mě mrzí, že pan Kalousek tady roky aplikuje způsob, že nám tady řekne svá moudra, všechny spouráží a pak odejde čerpat další inspiraci nejspíš do nějaké z místních náleven. Škoda, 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 škoda.